Tak, to, co teďka následuje, bude asi jeden z nejpertinnějších a nejlépe nasazených mojich videa, co jsem natočil, jo? Dohromady mezi 3-4 kanálama. Já jsem plus už nějakých 1000 videa poslední 2 roky. Ale tohle bude stát za to. A bacha, tady je velice politické důležité spojení s dnešní dobou. Takže Omikron, jo? Víme všichni, co je Omikron. No, vy si myslíte, že víme všichni, co je Omikron. Ale já vám dám teďka 5 vteřin a řekněte mi, o čem si myslíte, že se bavím. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, vy si myslíte, že já se bavím o čínské chřipky? Ne! Já se bavím o srandovního filmu, italské film černobílý, který byl vyroben 1963. Nikam neutíkejte, potom já vám dám tady jeden ústřih a pochopíte, jak je to spojené s dnešní společností. A taky to dělám na schvál tady, že jsem dal ten titul a taky tady do předmětu Omikron. Já se vsadím, že u YouTube předem jejich algoritmus, potom někdo si to bude muset poslechnout. Ježiš, ten rozšiřuje zprávy o čínské chřipky. Ne, tohle je film z 1963. 50-50 se vsadím, že YouTube tady se budou snažit nalepit takové ten modré, tu modrou lištu dole, jo? Informace o čínské chřipky musíte kliknout tady, protože tento rozšiřuje nějaké divné zprávy. Bavím se o filmu. Tak, teď já vám zhrnu velmi rychle, do 10 vteřin, o čem jde ten film. Přijdou mimozemšťani na země kouli v 1963, ale ne do Ameriky, ne do Anglie. Přijdou do Itálie. A tam se ženou jeden, co zemřel, to je nějaký dělník a on zemřel, tak si přeberou jeho tělo. Přes jeho tělo se snaží pochopit, jestli tyhle mimozemšťany mají vůbec zájem přijít a ovládat země koule. Jako v těch filmů, jo, přijdou mimozemšťany, nám vezmou všechno. Tak blá, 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 blá. OK. Můžete všechno přeskočit, ale s tím, že je to natočené bílo-černé 63, pro tu dobu, kurňa, já jim zvedám klobouk. Je to absolutní satirická prdel. Jo? Je to satirická prdel, kterou v té době, já bych neřekl, že byli schopní. Vůbec Italové ne. Protože Italové v rokách 60 dělali krásné komické a rinocké filmy, jenomže tohle je spojené s politikou. Tak, už mám hotovo a teďka ten úsek, co následuje, jak říkám, trvá nějaký skoro 2 minuty. Rád bych vám dal jednu radu. Když uslyšíte to slovo kapitalisti a ty ostatní, vykašlete se na kapitalisti a komunisti, berte to jako elitní třída dnes. Jo, politici a elitáři a ty, co vlastní ty velké firmy a sociální média a mass media a ty chudáci, kteří si musí udělat ty půjčky a tak dále, aby přežili, aby živili tu elitární třídu, to jsme my ostatní chudáci, jako já tohle nacházím úžasné. A je to v česky, našel jsem dokonce české dabování, které je výborné. Přeju krásný poslech. Bytosti je možno rozdělit na 2 hlavní skupiny. Bytosti první kategorie a bytosti druhé kategorie. Tady je první a tady druhá. Těch prvních je daleko méně, kdežto druhých hodně. Liší se od sebe svou hodnotou. Tak například vysoký hodnostář z první kategorie má větší cenu než 1000 chudáků z druhé kategorie. Bytosti první kategorie mají v rukou všechnu moc a všechno bohatství země. Tedy druhou skupinu musíme eliminovat? Ne! Bytosti té druhé skupiny jsou nezbytné. Proč? Protože kupují výrobky bytostí té první skupiny. Jsou to konzumenti. Bez konzumentů by planeta propadla zkáze. Proto musí průmyslníci získávat stále nové trhy pro své výrobky. Promiň, ale když ty bytosti nemají bohatství, kdo jim dává peníze, aby konzumovali? Kdo? Bytosti první kategorie. Nedají jim je zadarmo, jen jim je půjčí na základě systému zvaného uzavřený cyklus. Podívej se, nejprve pro ně pracují v továrnách. Pak jim půjčí peníze. Pak je přesvědčí, aby si koupili jejich výrobky a tak jim peníze vrátili. Ovšem, ne všechny, a proto podpisují dluhopis. Ze zbytku peněz se oživuje peněžní oběh a konzum jiných výrobků. Tyto další výrobky představují rozdělení národního důchodu. Nové koupě, nové platby, nové zisky pro bytosti první skupiny, novou produkci, novou distribuci a tak dále a tak dále. Můžeš pokračovat sám.